Já jsem viděla na tvém Instagramu, že tam máš fotku Lamparda a Dybaly. Kdyby jsi měl vybrat mezi těmito fotbalisty, s kým jít na kafe, kdo by to byl a proč? Určitě Frank Lampard. Ať už protože vlastně hráč Chelsea to byl, legenda Chelsea. A myslím si, že je to prostě důkaz té věrnosti tomu klubu a myslím si, že je hrozně inteligentní jak hráč, tak člověk, takže určitě bych mu položil mnoho otázek, které mě vlastně zajímají. Když jsme u té Chelsea, Lamparda, byl jsi se někdy podívat v Anglii na zápase Chelsea? Bohužel na zápase ne, ale byl jsem samozřejmě na stadionu, když jsem byl vlastně v Arsenalu, tak jsme mnohokrát šli do města a navštívili jsme stadion Chelsea a fančok, no, takže tam jsem si užil. No. Máš nějaké suvenýry doma? Mám pyžamo. Spíš měm? Jo, ale už mi je malý. Tak to bys tam měl znova zajet a měl si spořídit větší velikost. Tak jsem to říkal doma. No. Potom mám poblečení a myslím si, že mám ještě polštář. No. Takže jsem to nakoupil toho dost. Ztratil jsi třeba nějaké přátelé kvůli tomu, že jsi šel celkem brzy na vrchol? Tak ztratil jsem. Já jsem vlastně od 10 let jsem jezdil na Spartu do Prahy z Karlových Varů, což je hodina a půl. Jezdil jsem po škole v 1 hodinu po škole a vracel jsem se v 9 večer, takže jsem moc dětství neměl ani s rodičema, a to s kamarády. Zase to bylo dobré v tom, že jsem se nemohl chytnout nějaké špatné party, ale dětství jsem neměl, nebyl jsem jako ostatní vrstevníci, co jsem chodil do třídy, takže v tom jsem asi přišel o nějaké kamarády, nebo to naše pouto nebylo takové. Ale nelituju toho, jako ta cesta toho fotbalisty má své plusy a i mínusy, no, takže tak. Já jsem viděla na tvém Facebooku, že jsi tam sdílel článek na téma sportovci a deprese. Stalo se ti někdy, že jsi ocitl na dně a pokud ano, tak kdo byl ten nebo kdo byl tím člověkem, kdo ti nejvíce pomohl? Tak na dně jsem úplně nebyl, to nechci říkat. A na to, že ještě když mi je 18 let, tak to by bylo na hlavu, kdybych byl na dně. To mladý kluk má být plný života a radovat se z toho, ještě když třeba se dostane také do zahraničí. Ale bylo souviselo to například s tím, jak jsem říkal, já jsem vlastně odmala jezdil do té Sparty, takže jsem vlastně s rodičem moc nebyl. Když jsem přestoupil do Plzně, tam jsem byl 6 let, tak jsem zprvu bydlel u jedné paní doktorky Barané, které chci za všechno takhle poděkovat tímhletím rozhovorem. A s rodičema jsem nebyl, nevynahradilo mi to v vozovkách teploty rodiny, to prostě nebylo, takže já jsem rodiče vídal jednou za 2 týdny o víkendech. A pak se teda ke mně přistěhoval táta a teďka jsem vlastně šel do Liberce, kde už žiju skoro 3/4 roku sám a to je problém toho, že vlastně když přijete po tréninku třeba v 1 přijdu domů, tak jsem vlastně celý den sám, nemám co dělat, protože půlka týmu má děti, půlka týmu bydlí z Prahy, takže nás je tam pár, který vlastně občas na něco jdeme, takže prostě přemýšlel jsem nad tím i na to můžu být otevřený, že půjdu k psychologovi, protože je to těžké jako být o samotě takhle dlouho a celé ty dny se nemět s kým popovídat nebo přijít po tréninku a musím uklízet sám, musím vařit, prát žehly, tak je to těžké samozřejmě. Ale jak jsem říkal, ta cesta toho fotbalisty má plusy a minusy a myslím si, že tohle plus je to zahraničí třeba a to všechno okolo a tohle to jsou ty minusy, takže tím bych to asi takhle nazval. No.